Tak Jiříku, hodně důležitý vítězství. Vyhráli jsme prodloužení na Moravské Budějovice, má série ukončená postupem do kvalifikace, tak co na to říkáš? Tak určitě je super, že jsme to zvládli v nejkratší možné době, kluci teď budou mít dlouhý čas na odpočinek, tam asi týden snad, a je super, že jsme to dneska ubojovali, byť to nebylo moc, nebo míň hokejový než to, ale bylo vidět, že jsme do toho dali srdíčko nakonec a dopadlo to dobře. Dneska hodně těžký okamžiky, prohrávali jsme už 1-3, ale herně jsme byli prostě lepší, mi přišlo. Jak jsi to viděl ty? Asi bylo otázkou času, vidí tam ten gol nějaký dále. Otázkou času nevím, já si myslím, že jsme sice přehrávali, ale oni tu prostě nám dvakrát ujeli a dali ty góly a nám to tam bohužel nepadlo do té doby. Jako určitě nakonec dobrý, dopadlo to dobře, to je hlavní. Ty jsi dal ten velmi důležitý gól na 2-3, který nás nastartoval pak tomu obratu. Jak jsi viděl tu golovou situaci? Tak tam byl, to snad už by trefil i Žáček, ale tam super Třeťa Sendym i s Páťou Přidalem byli v bráně a už dvakrát se to tam vykutálelo k nám na backy k modrý. Poprvé to na Semiše, Semiš mi to dával, já jsem tam zkoušel hledat ještě Andyho na zadní tyči, to nevyšlo. A na podruhý už jsem zkusil zavřít oči a díky bohu to tam padlo. No. V té třetí třetině jsme měli obrovskou převahu, šli jsme si za tím vítězstvím, po tom vyrovnání. Asi škoda, my jsme to nerozhodli už v té základní hrací době a muselo to jít do prodloužení. Určitě je škoda, že jsme nerozhodli v základní hrací době, ale zase na druhou stranu i soupeř tam měl svý šance a mohl nás z breaku potrestat a místo slavení jsme teď mohli přemýšlet nad tím, jak budeme v sobotu hrát v Moravských Budějovicích, takže dopadlo to tak, jak to dopadlo, vyhráli jsme a myslím, že jedno, jestli v prodloužení nebo ve třetí třetině. Řekl bych, jeden z určitě zlomových momentů bylo to bráněné oslavení v tom prodloužení, tam to bylo hodně zlý. To bylo super, tam kluci do toho lehali, pochytali jsme, co se dalo, nevím, jestli kolik tam měli těch střel, myslím si, že to pojali trošku statičtějc, ale určitě kluci to super odbránili a vylehali a obrovský dík a myslím si, že to už by bylo nespravedlivý, kdyby potom po takhle odbráněním oslabení jsme ten zápas prohráli a díky bohu to dopadlo vítězstvím. Neskutečná euforie, ty se to asi určitě užíváš, viď? Hrál jsi v Chomutově za juniorku, teďka v Brodě. Tak prostě určitě je to super, tam v Chomutově to nějak, jsme se bohužel do toho playoff nedostali, tak jsem rád, že je možný tady být s klukama, užívat si to a je škoda, že teď nemůžu do té kvalifikace, protože já ani Šmíďák nemáme splněný nějaký, já nevím, jaký tam je klíč, počet startů nebo něco. Určitě bych si to s nima rád užil do konce a je škoda, že to nejde. No. Budeš s klukama, budeš se vezit na zápasy nebo to na tu kvalifikaci? Nebo určitě se budu snažit tady být co nejvíc. Já jsem, pokud možno, tak teď jsem se domluval s trenérem, že s nima chci ještě chvíli i trénovat, abych byl na ledě a Uvidíme, jak to půjde, ale určitě chci být co nejvíc a aspoň je podpořit. Loni nám ta kvalifikace o skore se Vsetínem nevyšla, letos by to bylo určitě super, by se to povedlo. Bylo by to skvělý, myslím si, že sem ta první liga i patří, já si pamatuju tu euforii jako malý prce, když jsem sem přišel, když tady kluci postupovali, to bylo neskutečné a myslím si, že to sem ta první liga patří a snad to klapne nakonec.